Ahoj tešiváci, pojďme si zhrnout úžasný příběh, který jsme společně napsali během lednové challenge 2024. Byla to cesta plná dřiny, odhodlání a solidarity, která změnila nejen životy nás samotných, ale i těch, kterým jsme pomáhali. Společně jsme se postavili za 3 úžasné děti. Šimonka, Nikolku a Aničku. A společně se nám povedlo vybrat úžasnou částku 3 077 246 korun, což je neuvěřitelný úspěch. Ale nešlo jen o peníze, šlo taky o překonání prokletého milníku, kdy jsme nemohli přes 2 roky pokořit 100 milionů přeskoků. A teď se nám povedlo našvihat neuvěřitelných 137 milionů 606 tisíc a 303 přeskoků. A navíc se zapojilo přes 7400 šviháků. Přípravy na challenge u nás začaly už v září, kdy jsme společně se Švihangers začali plánovat videoobsah, který vás měl motivovat a vést ke skvělým výsledkům. Připravili jsme několik tréninků, tutoriálů na triky a výzev, které jste vůbec poprvé mohli plnit přes náš švihácký portál a za které jste mohli získávat odznaky. Pozorovat vás, jak se učíte popelku, jak zdoláváte jednotlivé triky a tréninky a získáváte odznaky a sdílíte je, to je to, co nás motivuje. Poprvé se do challenge zapojili také firmy a tímto bychom vám chtěli znovu poděkovat, protože díky vám jsme lidi namotivovali ke skákání a díky tomu jsme dosáhli většího úspěchu. Během ledna proběhly 3 švihácké srazy v Ostravě, Praze a Brně. A je úžasné sledovat energii a vášení lidí, kteří se sejdou kvůli skákání přes švihadlo a dobré věci. Baví nás sledovat váš progres, vidět vás v našem merči, ale taky poslouchat vaše příběhy a sledovat ty emoce při společném švihání. Ačkoliv se lednová výzva oficiálně ukončila, tak švihácký portál stále pokračuje a naše cesta teprve začíná. Naše komunita šviháků stále roste a my jsme stanovili další nemalý cíl. A to zaskákat 1 miliardu přeskoků za celý rok. Ano, slyšíš dobře. Děkujeme vám všem, že jste byli součástí této úžasné cesty. Společně jsme dokázali totiž skoro nemožné a dali jsme naději těm, kteří to potřebují nejvíce.